tak bych vám vysvětlil, jak my v Ultradentu vytváříme naše produkty. Od mých počátečních dob, což se týká zpátky 21-29 let, a většinu jsem trávil ve výzkumu, a musím říct, že nikdy jsme se nesnažili vytvářet kompromis mezi kvalitou a mezi tím, abychom splnili požadavky na očekávání našich zákazníků. Pan doktor říkal, vždycky se snažil, jakým způsobem nejlépe vyřešíme potřeby našich lékařů. Já bych vám rád ukázal příklad, kdy jsme vytvářeli pro vás výrobek, který opravdu vyniká, který opravdu vystupuje a který opravdu je pokročilý než jakýkoliv jeho předchůdce, který jsme předtím měli. Tento výrobek se nazývá Deštník. Ač to vypadá velmi jednoduché, tak je to opravdu dobrý příklad toho, co to znamená získat opravdu kvalitní výrobek skrz náš vývoj a výzkum. Tento výrobek nám trvalo vytvořit více jak 10 let. Tento výrobek je, ač vypadá velmi jednoduchý, tak opravdu musí splňovat požadavky opravdu organické ústní situace. Každý z nás má trošku odlišný tvar úst a tato věc téměř kouzelně sedí nám všem. My budeme mít nějaké rozdílné velikosti, takže já když říkám, že to sedí všem, tak samozřejmě budeme mít i větší, menší velikosti, ale tato střední velikost bude sedět někomu, kdo má 10 let, až někomu, kdo má 100 let. Ale co tato věc pro nás dělá, je, že poprvé kontroluje tváře, rty a jazyk současně. Způsobem, který nám umožní mít přístup ke všem povrchům. Toto je opravdu obrovská věc. Takže ve většině světa se pracuje takzvaný čtyřruční asistence, že asistentka nám pomáhá, odtahuje tváře. Ale to je opravdu problém, pokud častokrát nemáme vždycky čtyři ruce k dispozici. Takže toto, co nám udělá a pomůže nám udržovat kontrolu v prostředí, které je opravdu složité. A primární věc, kterou opravdu bych rád zdůraznil, je tady tento nárazník na jazyk. Byli nějakí předchůdci, kteří to řešili. A já, proč je důležité ten jazyk? Protože my víme, že ty sublinguální kanálky vytváří většinu slin v ústech. A tady je ten velký sval na dnu úst, který tlačí a vytláčí ty sliny neustále kolem. A pokud tady tento sval, tady ten jazyk tam sedí, a vy můžete mít i různé skvělé retraktory, když mám tady toto, toto nekontroluje jazyk. Jazyk je jednoduše pod tím. A tady tento tvar, tady tyto tvářové nebo rtové roztahovače otváří ústa dobře, abychom měli vizuální přístup v frontálním úseku, ale pro pacienta, pacient bude mít velice nepohodlné díky tomu konstantnímu tlaku a máme tady hlavní problém a to je, odkud pochází veškeré sliny a veškerá vlhkost, protože jazyk nám tlačí sliny nahoru a do boku a na naše pracovní povrchy. Takže věci jako toto opravdu nevyřeší naše problémy na každodenní bázi. Existuje mnoho různých verzí, jedno, kdo je má, ale to jsou všechno jenom mírně vylepšené verze toho počátečních verzí. I dokonce tady tyto extrémnější typy zařízení. Tady tento má místo na jazyk, ale jazyk je stále nízko na dně u úst a sliny se stále mohou hýbat kolem. Musím říct, že existují výrobci, kteří udělali dobrou práci, ale neudělali vynikající práce, aby vyřešili tady ty naše problémy. Takže tento typ zařízení nám neumožňuje udělat mnoho věcí klinicky. Nemáte tady přístup skrz tady ty tvrdé stěny do těch pracovních oblastí. Nemáte to, co já nazývám odtažením měkkých tváří, tak abyste měli prostor pro váš vrtáček nebo pro vaši zrcátko, tak abyste se tam mohli jednoduše pohybovat. Tady, protože to, co jsou tvrdé části, tak nemáte prostě přístup, abyste tam měli prostor se tam hýbat. Musím říct, že výrobek jako OptraGate dělá opravdu skvělou práci, aby vytvořil velký pracovní prostor, ale neovládá jazyk. Takže můžete použít některé z těchto systémů s kofrdamem a snažit se mít otevřený ten rám a mít pracovní pole izolované, abyste minimalizovali vaše pracovní pole. Ale poprvé, my máme něco, co dělá tu práci současně, že odstahuje tváře a pohodlně pro pacienta. Máme tam nárazníky vzadu, takže vy, když pacienta nakloníte, tak tady tyto plaktické zóny se nedotýkají těch kostních výčnělků na maxile a mandibule.
A pozice tady těchto, a máme tady ten nárazník pro jazyk, a vidíte, že to směřuje dozadu tady tyto měkké části a směrem gramusu, a já můžu uzavřít zuby, zavřít a stále se mi nestane, že bych kontaminoval své povrchy. A pojďme se povědět o tom, co udělala konkurence v minulosti. Půjdeme od dobrého k nejlepšímu. Možná někteří z ortodontické komunity znáte tady toto, má to odsávání. Má tady ty tvrdé tkáně, tady místa uprostřed. Toto je opravdu extrémně bolestivé, je to náročné a nedávám přístup ke všem povrchům, které potřebujeme. Já musím říct, že výrobci tady tohoto zařízení udělali dobrou práci. Pojďme se podívat k zařízení, které dělá fantastickou práci. A já se pojďte, jak se to bude sedět, jak to se krásně Já chci zmínit nejdůležitější věc. Pokud máte přesvědčení, že jazyk by měl být pod tím, tak to je naprosto špatně. Přestože tak vypadá, my nechceme dostat jazyk dolů, protože opět sliny by se zvyšovaly nahoru, takže místo toho, abyste měli jazyk dole, tak jednoduše zvednete jazyk a zvednete ho nahoru a dozadu. A jazyk bude pohodlně se tam opírat a budete mít naprosto fantastickou zkušenost. A to je opravdu kritické, protože od počátečních testů opravdu díky tomu vzhledu to vypadá, že jazyk by měl být pod tím, ale ne, jazyk musí být nahoru a musí se tam opírat. A pacient nemá ten problém, že by ten jazyk neustále hledal a procházel bezpečné prostředí a nedostává se vám do kontaktu s vrtákem. Nemáme žádný problém s lidmi, kteří se dáví. Prakticky nemám žádného pacienta, který by měl dávivý problém, protože jazyk tam opravdu přirozeně, pohodlně je opřený. A co jsme se naučili, když jsme se opravdu sem dostali, když je tady ten nárazník dole pohodlně, jazyk je nahoře, pacient sedí a váš život se stává opravdu snadný. Máme studenty na univerzitách, kteří poprvé byli schopni udržet své pracovní pole suché a čisté. A vy můžete říct, ale když ten jazyk tam je, tak tam máte bazén slin, ale ty sliny se nehybou, takže vy můžete tam přisunout odsávačku a snadno odsát tady tyto sliny a nebude vám to kontaminovat vaše pracovní povrchy. Pokud chcete, můžete používat i kofrdám z toho. My to tak neučíme, protože vy skončíte s pracovním, suchým pracovním polem a umbrella vám to krásně odtáhne a celé vám to vlastně odkryje. Takže opravdu tvář a rty budete mít tak perfektně upravené.
My víme, že kontaminace na bondovacích površích, na pracovních površích vytváří problém v našem stomatologii. To je největší riziko, ale poprvé máme všechno pod kontrolou pomocí umbrely. Já myslím, že se vám, že to budete milovat. Já doufám, že se nemůžete dočkat, až to vyzkoušíte. A pamatujte si jenom jednu důležitou věc. Jazyk nesmí být dole, musí být nahoře a budete mít úžasné výsledky. Fantastické. A skvělé slyšet od Neela o nové umbrele. Máme s ním doktorku Jillianu Jessupu a Neela na živé otázky odpovědi. Nejdřív bych vám chtěl říct, já mám nějaký hardware, který mi instalovali a já jsem myslel, že můj ortodontista mě trápil se zařízením, které mu mělo umožnit otevřít mé ústa. Takže pokud když si je půjdu sundávat, tak si 100% vezmu umbrelu se mnou. Takže děkuju, že jste mě zajistili aspoň bezpečné. A úžasný, šťastný ortodontista, který má pacienta, který mu přinese jeho vlastní zařízení. A ano, já to musím udělat, protože mi to vytvářelo takovou bolest. Ale chceme každému připomnět, že máme okýnko na chatování a Roderick už se ptal, některé z těchto videí bude k dispozici a my se ujistíme, aby byly na YouTube, tak abyste mohli ukazovat stomatologům a veškeré tady tyto výhody, které můžete ukázat k umbrele. A já musím opravdu říct, že upřímně retraktor tváří, ale já vám musím říct, že po té, co jsem ho vyzkoušel, po té, co jsem ho vložil, tak je to tak pohodlné a já jsem opravdu úžasný, jakou fantastickou práci jste Neela tady s tímto zařízením udělali. A s Jolina taky. A nemáš zač. A z hlediska klinického pohledu. Já vím, že jedna z hlavních otázek, která často přichází, je, jak se to porovná s konkurencí. Jedna z nejhlavnějších konkurentem je Optragate, který vidíme. Jak se dá srovnat umbrella s Optragatem? Jedna věc, kterou bych ráda řekla, že Optragate je vynikající výrobek, ano. A já myslím, že hodně zubařů má zkušenost s ním, ale protože této zkušenosti tak rovněž mají, ví, kde Optragate nefunguje úplně způsobem tak, jak my ho potřebujeme. Jedna je, že když tam dáte Optragate pacientovi do úst, tak na začátku je to fantastické. Já ho používám mnoho let. On pokryje rty a opravdu dělá fantastickou práci pro ordinační bělení. Avšak čím déle je v ústech, tím déle pacient začne cítit diskomfort, začnou se roztahovat rty, dostane se tam pot a sliny pod něho a čím vlhčí on je, tak tím více vyskakuje ven. Takže pokud děláte dlouhé ošetření a potřebujete izolaci, tak nemáte garanci, že tam zůstane z tohoto důvodu. Rovněž pacient nemá kontrolu tekutin. On nemůže otvírat, zavírat ústa, necítí se tak pohodlně, což na rozdíl umbrele má možnost. Může hýbat do strany nahoru, může otvírat, zavírat a opravdu je to velmi pohodlné a přitom stále udržovat skvělou izolaci. Pravděpodobně není žádná indikace, kde používáte současně Optragate, kde byste ho nemohli nahradit umbrelou a kde byste neměli mít stejné nebo lepší výsledky. Primárně si myslím, že budete mít jazyk pod kontrolou pomocí umbrely a u Optragateu tady toto nemáte. Toto je opravdu skvělá věc, takže tímto máte zajištěnou kontrolu slin a zatímco u Optragateu nemáte. My jsme hodně zmiňovali pozici jazyko. Já chci každého, který se teď díváte, abyste udělali jednu věc pro mě. Vemte si jazyk a zatlačte ho dozadu do úst. Jenom ho zatlačte dozadu. A uvidíte, jak vám to bude zabraňovat vašim vstupu kyslíku. A teď ho špičkou zatlačte, špičkou dozadu. Takže když špičkou zatlačíte dozadu, tak vám to umožní udržovat volný přístup kyslíku. A pacienti, kteří se dáví, tak pokud mají tímhle působem jazyk, tak jim to zabrání, aby se nadavovali a aby měli stísněnost. Myslím, že ona je lékařka, ale když máte hygienicky, tak ty většinou nedělají s asistentkou. A protože to vypadá opravdu veliké a lidi se s tím možná můžou se počátečně bát, ale jakmile to vyzkouší, tak řeknu, wow, jaký obrovský rozdíl to je a vůbec jsem se o to nemusel bát. A pacienti řeknou, a ty jsi mi opravdu vylepšila můj život a je to mnohem pohodlnější. Já myslím, že Angelina vám může na to odpovědět a její zkušenost pacienty. Já vím, že naši obchodníci říkají, že nejlepší věc je dát to do úst a vyzkoušet to, nebo to ukázat na použití.
Jedna otázka, která klinická otázka na vás, paní doktorko. Na kterých typech pacientech to používáte? Je tam nějaká specifický postup, který směřuje gambrele, nebo to používáte na každém pacientu, nebo kdy se rozhodujete to používat? Já myslím, že na začátku, když jsem se s tím snažila seznámit na denní bázi, tak to bylo pro ty nejsložitější pacienty, s kterýma neustále bojujete s jejich jazykem, kteří se dáví, kteří vám neustále blokují pracovní prostor, protože potřebují uvolnit čelisti. A to jsou ti, kterým jsem to nejdřív dala, nejdříve. A to byli ti, kteří říkali, že mě nenechají pracovat bez něho už v mých ústech. A což bylo opravdu překvapivé pro mě, protože těch jsem měla pocit, že s tím bude největší problém, ale bylo to přesně naopak. Takže jeden dokonce chtěl mi pro mě udělat testimonial, jakou má zkušenost. A já jsem většinou na něm pracovala hodiny, protože tento pacient lítá za mnou z Kalifornie, většinou mi to trvalo 3 hodiny. A teď mi to trvalo jenom 1.5 hodiny, takže opravdu to pomohlo zrychlit na moje ošetření a zlepšit efektivitu ordinace. Ale já to používám opravdu na všechno. Dávám to při umístění implantátu, nebo když zašívám po chirurgii. Je to opravdu úžasná věc. Prakticky nebylo nic, kdy jsem to mohla vyzkoušet a kdybych řekla, ne, toto není úplně, toto mi opravdu nepomáhá. Skvěle. Máme otázku od Manuela, který říká, myslíš, že to je bezpečné to použít na ordinační bělení, protože to z hlediska prezentace vypadá, že by mohl být kontakt s gelem. Víš co? A proto to potřebujete dostat do ruky, protože ten 3D pohled není tak dobře reprezentován na tom 2D videu. Ono to opravdu vytláčí rty dopředu, takže to opravdu pomáhá udržet je dál. A pacient, když poprvé přišel, a já poprvé, když jsem to měla, tak jsem mám 6 ordinací v mé 6 ordinací. A všichni členové těch ordinací museli přijít a vyzkoušet si to. A nejdřív jsme se dělali první procedury, byly bělení. A abychom získali správnou zpětnou vazbu, abychom se nemuseli bát, že dojde k nějakému kontaktu s bělení nebo kontaminaci a se slinami. A každý z nich, když jsme skončili, tak říkali, to bylo tak mnohem lepší, to bylo mnohem pohodlnější, nemuseli se bát, že by jejich měkké tkáně byly poškozené. Opravdu to fungovalo velmi, velmi dobře pro toto. Vynikající. A Simon se ptá, když používáte umbrelu s implantáty, je potřeba ho sterilizovat? Ne. A důvod, proč to říkám, je, že ústa nejsou sterilní. Můžeme, vždycky se snažíme to otřít izopropyl alkoholem předtím, než dáme cokoliv, ale nedotýká se to do kontaktní oblasti, tam, kde budeme umisťovat implantát. Nemůžeme sterilizovat ústa, je tam mnoho bakterií a použijeme výplachy, ale vždycky to otřeme izopropyl alkoholem, než to aplikujeme do úst. Skvěle, děkuji za otázku od Manuela a Simona. A Joe se ptá, nebylo by umbrella nejlepší na použití v kombinaci na čištění zubů pomocí airflow techniky? Většinou se to děje 10 až 20 krát denně v každé ordinaci. Ano, opravdu to může pomoci kdekoliv, kde potřebujete retrakci a kdy děláte postupy sám o sobě a dost často hygienistky nemají asistentku. Je opravdu velice pohodlné. Nik vám může říct jeho vlastní zkušenosti. Ti z vás, kteří neznáte, tak my jsme taky fungujeme jako kontraktoři a stavební dělníci o víkendu, ale stalo se mu, že se poranil v ústech pomocí páčidla, takže já jsem ho musela ho dovést do ordinace, a nechtěla jsem otravit moji asistentku o víkendu a bylo to současně mé narozeniny, takže jsme měli sešlost u nás. Takže jenom abych byla schopná tam dát retraktor, to mi pomohlo, abych byla schopná ošetřit jeho frakturovaný frontální zub, tak jsem věděla, že mám dobrou izolaci a že tam nemám asistentku, tak pro mě to bylo opravdu skvělá zpráva. A pro mě to bylo opravdu pohodlné, protože nejsem lékař, který žije a cítí ty detaily, ale já tam jenom ležím a opravdu musím říct, že ona dělá přípravu pro mě. Mám obrovský odštípek na mém středním řezáku a já jsem cítil tak uvolněně a tak pohodlně, vůbec jsem neměl starost, jazyk nic nehledal, přirozeně tam prostě jenom jednoduše ležel, takže byla to úžasná pohodlná zkušenost a opravdu to bylo velmi pohodlné.
A fantastický příběh, ty ostatní série právě skončily, takže byli schopni slyšet tady ten finální příběh, jak se páčidlo dostalo Nilovi do obličeje a jak byl zachráněný pomocí Umbrely. Takže moc děkuju obou za to, že jste se k nám připojili, a pokud budete mít nějaké další otázky, tak je můžete napsat do chat okýnka, ale děkuju moc paní doktorko Gino a Nile za to, že jste se k nám připojili. Děkujeme moc. Krásné.